zůstal nepokrytý před Pavelcem. A necelých pět minut před koncem snižuje na 3-2. Zase dobrá akce obránce, který se zapojil do útoku. Tentokrát to byl Kalinin, který neváhal a podpořil svoje útočníky. Udělal tam krásnou akci a vlastně Zarypovou přihrál před prázdnou branku. Podívejte se ještě jednou po tom nahození. Trošku zmatky, Škoula tam špatně zpracovala, Kalinin tam vletl a nádherně přihrál Zarypovovi. Jenom taková lehunká žabička backhandem. Krásně provedené. Zarypov, Bratislav.